Kapitola 0 až 15b, strana 12. Matýskův obchod, jdeme se podívat na první slovní úlohu. Přečti, spočítej, vymaluj a napiš. Přečtu. Míša si kupuje jednu modrou mašli a jednu červenou mašli. Kolik korun? Musí mít míša na nákup. Máme tady otazník, je to otázka, takže se pěkně zeptáme. Tak jdeme řešit. Modrá mašle, musím se podívat do obchodu. V obchodě jsem zjistil, že 11 korun, takže 11 prázdných koleček. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 oddělím si desítku, jedenáct. A jednu červenou, červená mašle, čtyři koluny. Jiná mašle, jiná cena, jiná kolečka. Jedno plné, druhé, třetí, čtvrté. Jedenáct prázdných a čtyři plná. Příklad jedenáct, to je za, ty modré mašle, za tu modrou mašli, a čtyři rovná se 15. Ještě jednou si přečtu otázku, kolik korun musí mít míša na nákup. Odpovím, míša musí mít na nákup a spočítali jsme 15 korun. Jdeme do těch dvou peněženek, z těch dvou peněženek zaplatit 15 korun. První jsou samé koruny, takže jednoduše 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Zaplaceno. Jdeme do druhé. Tady už je to trochu složitější. Takže místo 10 1 korun můžu použít 1 10 korun. Místo 5 1 korun můžu použít 1 5 korun. Ale tady mám ještě jednu možnost. Použít deseti korunů. A místo pěti koruny mohu použít dvě a dvě a jedno korunu. To je také pět. Takže tady v druhé peněžence mám dvě možnosti. Jdeme dál. Zase přečteme zadání. Šimon má 15 korun a... Kupuje si pomlásku s červenou mašlí. Kolik korun má Šimon po nákupu pomlásky? Zase jsem se zeptal, protože je tam otazní. Tak, má 15 korun. 1, 2... 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, oddělím 11, 12, 13, 14, 15. Takže tohle to má v peněžence, ano, i tady má 15 korun, i tady má 15 korun. A teď se podíváme na cenu. To je tahle ta pomláska. Ta má tu menší mašličku červenou. Takže jdeme za ní zaplatit 11 korun. Bez jedné, bez dvou, bez tří, bez čtyř, bez pěti, bez šesti, bez sedmi, bez osmi, bez devíti, bez deseti, bez jedenácti. Takže 15 korun v peněžence, bez 11 korun to dostala paní prodavačka za pomlásku a zůstalo mi tam, ano, tyhle čtyři. Přečtu si ještě jednou otázku, kolik korun má Šimon po nákupu pomlásky. Odpovím, Šimon má po nákupu pomlásky jen 4 koruny. Takže jdeme v peněženkách zaplatit. Zde je 15 korun, i zde je 15 korun. Zaplatím jedenáct, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, opravdu mi tady zůstaly čtyři koruny, podívám se do druhé peněženky, místo 10, jedno korun, vemu zrovna jednu deseti korunu a ještě jednu korunu, to už je úplně jedno, kterou zbyly mi tady čtyři koruny, dvě a jedna jsou tři a jedna je čtyři, ano, zbyly. Takže máme druhou slovní úlohu a jdeme se podívat na druhé cvičení. Přečti, prohlížej první cvičení a vyber. Přečteme první. Míša kupuje modrou mašli a červenou mašli za 13 korun. Je tohle pravda? No já se radši podívám zpátky. Modrá mašle, červená mašle, Tady jsme to počítali 11 a 4, to bylo, takže to bylo za 15. 11 a 4. Ano, bylo to za 15, takže za 13 korun to není. No a na to druhé se podívejte sami. Takže nyní jsme prošli celou stranu 12.